Pur, letzte Runde. Dernier Pur, letzte Runde. Dernier Pur, letzte Runde. A Tomáš konečně Jarda Bílek. Tomáš konečně Jarda Bílek a společně s nimi jsem tam viděl i Petra Konečného. Dámy a pánové, naši oši nic neponechávají náhodě a věří, že se dokáží seřadit a prorazit hra v profitá je Telekom. Nebude to jednoduché a pokud je to paní a opět je to spadra Telekomu. A je tam naše, jsou tam naši, 11. Honza Hruška, paní Sedíko, Tomáš Konečný a Franta Brkal. Dámy a pánové, naši oši rozehrávají. So, hier gleich nochmal. Ah, okay, danke. Oh, eine Waschlacht, okay. Cool. Šampano! A podívejte se, co zkušení kučáři dělají. Je 6 kroků dozadu a je to tady. Obrovská radost Stefana Bezemana, lídra letošního závodu míru Joko 1996.